Teď čau čau lidi, já jsem Jack a je tu se mnou Arnaud. Nazdar. Takže jak vidíte hrajeme Minecraft. 1.5.2, IP nebude v popisu. Tady není trikapitátor, škoda. No. Pať sem ty slepico. Dobrá, slepici. Tak můžeme si postavit nějaký ten dům. Zombík. A kostlík. Já tady pobiju ty prasata. A dáš mi když tak nějaký jatej. Pozor, spider mode na mě. Mám 2 stringy, skoro na luk. Tamhle. Další. On má luk. Tromboň. Teď si uděláme brnka, protože tady je kůže. Vydáš nějaký prase? Jo, no. Dík. Takže. Pojďme zabít ty krávy. Takže. Kolik máš kůží? 4. A ty? Já nemám ani jedno. Ale už mám jedno. Tak jo, Já se dá. když tak zeslab si mikrák trošku. O mě to zeslabit nejde, já mám totiž ten. Já mám notebook. Aha. Tak počkej. To dám. To zeslab reproduktor, no je to. Mám na maximum, dobrý. Tak počkej, pojď sem dolů. Jsem za mnou, vidíš moje jmenovku určitě. Ne, já jsem na stromě. Tady, skáču to jako debil. No ale já tě nevidím, já jsem hodně. Halo, tady jsem, koukni se dozadu, tady jsem, halo, už mě viděl. Tady, Kde já tě dozadu. ne... Teď dozadu. No, tady na té vodě, tady kde je ta voda. Tam nechoď, stoj. Jdu tam, už tě vidím. Vidíš mě? Jdi dozadu. Tady, ano, rovně. Počkej, stop, rovně. Ne, Teď já tě fakt nevidím. otoč se rovně. Kudy? Tak rovně je tam, nebo tam, nebo tam. Tamhle. Ty jsi šel tudy, tak otoč se tudy a pak jdi rovně. Pojď, Já vemu cukrovou třtinu. no pojď za mnou. Kam to zase šel? Vidím krávu. Pojď jdem, Kudy? za mnou. Já si musím dát, no jo, ok. Pojď sem. Sprint. Sprint. Tak tady. Tady bude dům. Ok. Víš, co to stavím? Já nevím. Nic neudělal. Já udělám crafting.
Co tam bude dole? Já nevím. Jeskyně? Tam je jeskyně. Vidíš. Ta se pak zadělá. Tyjo. Hej, ale aspoň do toho druhého videa můžem dát IP do popisu. Ne, Jo, teď je tu málo lidí. sorry, to nevadí. Tak ten střed teďka vykutáme. Jenom ten střed. Jo, jen ten střed, to nic víc. Tam zase není. Co dělám? Já si budu mít sračku. A co teď? Tak, takhle bude dům. Jak jsem to měl minule. Tak crafting dám sám. Dělám podlahu. Povol mi truhlu. Ej, neuděláme to jako minule. Ne, povol mi ji. Uh, tak to dostav. Já... Ej, máš nějaký dřevo, aby se mohl udělat dvojitou. Přesně mi to vyšlo. Tak. Mám dvojitou. Hop. OK. Povol mi to. Počkej, já jenom dotěžím. Dobrý. No. Cože? Lomeno. Jo, já jsem to nedal dohromady, samarife. Cože, to nejde. Lomenoc. To nejde. Jde to. Tak počkej. Takhle to má být modify mezera jméno. No, teď jo, to dávám. Jo, já jsem prohodil íčka. No, to říkal, že to píše blbě. No, dobrý. Jo. Já bych chtěl vidět ještě takovou menší ozdobu okolo toho. Jakou? Ať se rozvíš. To šlo.
Já jdu na kabel. Jo, no, to taky budu hnedka. No, nebo já jdu teď. Kde bude? Jo, tam bude teda tárna. A hned uhlí. Uhlí je... Jako tam trošku níž ještě. Vím, že tam je jeskyně, jsem viděl. Jeskyně. Jo. Hej, hoď mi 3 uhlí. Počkej, jen... To pojď. 1, 2, 3. Jo. Na torče, co? Jo. Máme málo. 16. Osvětlovat si to musí. Ale tady další uhlí. Já jdu tam do té jeskyně, která je vedle toho našeho domu. Jo, taky tam. Počkej na mě. Železo! Kokotaj. A jakže tady nic nebude. Tady určitě něco bude. Ale já tady takhle jdu jako byl bez nahoru a nic tam není. A tady to vede dolů a další železo. No, tady. To je moje. Tam je... Je láva. Tyjo, dobr. To je samý železo. Že? Že to je samý železo. Já vím, jsem říkal, že? Zlato. Ale máme železný krumpáč. Jo, pak se vykutá. Ale tady to pokračuje zase. A jde to i nahoru, tak já jdu nahoru. Já jdu dolů. Možná se mi poštěstí. Ale my tam nemáme uložený home. To vylezem. Mám železo. Tady mám různý vchody. Buď dolů, nahoru nebo doprava. Tak zkusím nahoru jít. Železo. Smite. Jsem viděl tamhle zlato. Teď čekej, jak nahoru si dát se home. Tak až tam... Až tam bude, tak se partní. No já už jsem na to dal port, tak až tam budeš, tak mě portni. Tak jo. Jen zatím cestou naspátek. Tady je to